A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta. Jsem rád, že jim je moje milá kolegyně Veronika Žilková. Veronika Žilková, herečka, mám pocit, že u tebe je důležitý říci matka. Do dneška se nevyznám přesně, kolik těch dětí je tvejch a kolik je osvojených. Já se ani nemenuju Žilková, já se jmenuju Stropnická. Teď se jmenuješ Stropnická navíc. Takže... Ještě tohle. A jmenuješ se jenom Stropnická bez pomlčky? Jenom Stropnická. Jo. A děti, jak je to přesně? Děti já bych vynechala, já ne, jenom mě řekni ti... ještě ty děti, když jsem se na to ptal, abych to měl jednou pořádek. Já jsem jich 6 vychovala, 5 porodila a mám 4. No, to jsi mi hezky odpověděla. Já jsem ti chtěla přinést dárek. Jo. A mně se včera narodili kuřátka. Já jsem se lek teďko. Když jsi řekla narodili, tak jsem se lek, že máš dvojčata. A že jsem to přehlíd, promiň. Jsi no, kuřátka se ti narodili. Jsi hodnej, že si myslíš, že v tomhle věku ještě bych toho byla schopná. Kuřátka, tak jsem si říkala, to bude hezký, já mu přinesu kuřátko a řeknu, to je od slepice Žilkový. Aha. Od slepice od Žilkový, od Žilkový. Kuřátko. A představ si, že se narodili, bylo jich 8, můj vnuk z nich měl hroznou radost a ona mě ukradla poštolka. Pár ne, hodin ukradla, po narození. Ona je sežrala, ne? Normálně odnesla svým mláďatům. No, oni budou papat její mláďata. No. A ona tak jim jsem... řekne, ty jsou od Žilkový. Zůstalo mi jedno, to mám doma v kleci, proto vnouče to ti nedám. Počkej, a ta poštolka... Možná časem... Až vyroste, ho zabiju a pozvu tě na oběd, ale... No, ale ta přiletěla tam v Sukdole, nebo kde to no, bydlíte? Jo, vy tam máte poštolky ještě? My tam máme poštolky. No, jsi si tím jistá? My tam máme státní přírodní rezervaci, chráněné údolí, tiché údolí Roztocký háj, tam jsou poštolky. Tam byly jo. I kamzíci, když jsme se tam přistěhovali. Ty seš tam v politice, v tom, no, v té lokální, že? Ano. A co tam máš za funkci, nebo? Já jsem v opozici. No ne, ale myslím, jako, ty seš v opozici. Já jsem v opozici. No a jako čemu se věnuješ tak, nebo co tam děláš? Věnuju se tomu, že se snažím zjistit, co vlastně tam proběhlo za minulé období. No ale proč jsi vůbec do toho šla, jako že budeš aktivní stejně jako manžel Martin? Ne, já už jsem byla před 20 lety vlastně zastupitel v roce 94. Opravdu? Já jsem v Sudole založila občanské fórum a pak vlastně v prvních... komunálních volbách s Věrou Chytilovou jsme byli v takovým ekologickým hnutí Praha Pražanům. A protože ona bydlela na Praze 8 a já na Praze 6 a tam stále se řeší dálnice a obchvat. A, takže my jsme obě dvě tehdy vstoupili do politiky, aby jsme ubránili ona svoji část a já svoji část před... Jsem rád, že říkáš ubránili, protože zároveň jsi manželkou ministra obrany. A... Jak to vidíš s naší obranou? Já spím klidně, protože jo? Vím, no. Že vedle leží ministr, tak to tě uklidňuje. Ne, tak já si tak samozřejmě nejenom jako manželka, ale i jako občan si svého ministra obrany vážím, protože vidím, kolik tomu věnuje a vím, že je... Já jsem strašně ráda, že skončil s divadlem. Mě ho bylo hrozně jakoby škoda pro to divadlo, aby on řešil, co, jaká herečka, kde bude mít na sobě a jestli se snese v šatně s kolegyní. A on při svém vzdělání, mě to bylo líto jako občanovi, že takovejhle člověk řeší prostě podvazky hereček. Ty máš úplně jiný vztah manželovi, než měla v určitém období ta paní Naďová k Nečasovi. On taky nebyl její manžel, že jo? No, ne, ale no, když je Martin třeba doma nervózní, tak si říkáš nějaký problém se zbraněma, nebo... Tak on zaprvé doma moc není. A já jsem ho možná za poslední rok viděla tak 10krát, ne to přeháním, ale on byl vždycky workoholik a přijde mi, ano, vlastně je dobrý, když je někdo workoholik jako ministr obrany, než jako ředitel divadla. Protože tam mi to přijde zbytečná, ta práce, ale ve chvíli, kdy tady se děje to, co se děje a ty musíš pouštět básničky, jaké jsi pouštěl, tak jsem no vlastně nemusím, ráda... to já jsem si udělal, abych dal dárek prezidentům. Právě. Něco, co se jim bude líbit asi. Tak no. Jsem ráda, že zrovna ministr obrany je teda můj muž. No ale řekni mi, co tam máte jako hlavní takovej největší malér v Sukdole? Jako z hlediska toho, co tam musíte řešit.
hlavní problém. No, ale já myslím, že to je zábavný pořád. No, my se tím budeme bavit, my tam nebydlíme. Jsi tady někdo ze Sudula, promiňte. A tak máš takový pocit, že ta politika i ta celostátní je trošku okresní? Z toho, jak to tak vzdáleně pozoruješ? Já to vůbec nemám šanci pozorovat, ne. Protože my s tím, že teď točím už rok seriál, tak vlastně my se často třeba 3 týdny nevidíme, protože on přijde, já spím, já vstávám, on spí. No proč nepočkáš vzhůru? No. Tak nemáš co dělat, tak můžeš být vzhůru, ne? On hlídá tady bezpečnost země a ty ale spíš. On chodí třeba ve 2 ráno a já zítra no, třeba vstávám ve 4. No, mohla bych. No, tak proč pořád spíš, když... Jako, my potřebujeme, aby generál měl dobrý pocit rodinného zázemí, že jo? Nebo ministr obrany teda, no, ministr obrany. No, ale tak je to v rámci bezpečnosti země, by ses mohla obětovat. Stejně seš malinko přespala, ne? No ne, tak kolik spíš? Říkáš 4 hodiny denně? Ne, to já spím víc, ale... No, tak vidíš. No, a myslíš si, že pak, kdyby se něco semlelo, tak se spát nebude. Takže to bys měla jako... té republice dát, že by se trošku obětoval. A ráno mu dát snídaní, polibek, že jo. Mo chudák žije jak jezevec. Tak já už přestanu točit a budu bdít a čekat. No a právě by si jako ho měla i posilnit v tom, že když nikde jinde, tak doma tu oporu má. Ale to já ho posiluju tak. Jo. My netočíme pořád. No to je málo, potřeba by denně. Rozumíš? On by měl cítit, že tam je opravdu ta základna, kde si, a víš, jak to je v politice, tam bum prásk a ministrem nebude, že? Co bude? Co on bude dělat? Nemyslím, co bude dělat, ale co, jako máte na to nějaký koncept, v té politice to tak chodí? Tak chodí i u divadla, když jsme na to všichni vycvičený, že máš pořád a jdeš do práce a on už je zrušený. No, to je pravda. Takže... V tomhle, ne, já myslím, že slovo herectví je výborná výbava, protože seš průprava, seš odolnej vůči stresu, urážkám, ponižování, trapasu, násilí. Já myslím, že jako až nebude, tak nebude, no, tak už jsme to zažili mockrát. No, ale jinak, ty jsi teda vstoupila do politiky jenom v tom vašem lokálním místě a nemáš žádnou ambici dát, to už jsem, to tě ne to. A v herectví máš nějakou ambici ještě? Ne. Taky ne? Ne, tak já jsem teďko, no já mám, vlastně jsem, dotočím, což bude během 2 dnů a já mám 91 letou maminku, která teďko je nechodící a ještě mám tchýni, který je 88 a takže já jsem teďko taková jejich dvorní služebná, takže jo. Jsem kadeřnice, lazebnice, taxikář, kuchařka, zásobovačka, pradlena, uklízečka. Jo, takový takže program. Mám program, no. No a s dětma nějaký ambice máš? Tak já už mám dospělý děti. Já vím, ale jestli máš takový tendence někam směrovat, nebo... Ne, tak ne. Oni už jsou nasměrovaný. Agátě je 30. Agátě je 30? No, mě se vždycky hruze ptá, co dětě. Já říkám, no jim je 30, já už jsem babička, takže... No to já říkám taky, některý mý synové jsou stejně starý jako já. Já právě teď pěstuju ty, nebo chovám ty slepice pro vnouče, aby... A proč já jsem taková babička na starý bělidle, no. On to chtěl? No tak, a jak je starý? 4. No tak je ještě blbonkej, ale... proč slepice v Praze, pak v tom bude mít bordel, nebo je vědět, kde vyrůstal, jestli ve městě, nebo na venkově? No ale my vlastně bydlíme na vesnici. To už Suchdol je. To je jediná vesnice v Praze. Jak to? No tak, když tam máme poštolky. No to ta, ty poštolky tam možná lítají z letiště, ne? Kde mají hlídat ty ostatní ptáky, aby tam nelítali? Možná a kradou mi kuřata. No, kradou to jsou kuřata. Svině. No čili ty... to vidět, jsou? Že... Ne, protože to je 8 takovýhle kuřátek. Naše kotvulka měla takovou radost. Já vím, ale ty jsi měla na dvorku, na zahradě, nebo kde? Na zahradě, no. No a co mi je? Ta poštolka má si dát křídlo přes oči. Ona nad tím letí, vidí, hele... U stropnických se to žlutí, no tak mám já, no, ale kdo tam má ještě kuřátka? No jenom asi já. No to byly jediný kuřata v Suchdole. Já jsem ani nevěděla, že se nám narodili, protože ty slepice nenesly. Já jsem říkala, Agátě, co jsi to koupila za starý krávy, který nenesou. A oni nesli někam do křoví, kde jsme to nenašli. No. A tam se, oni byli 3 a oni se nějak střídali.
na tom místě. A oni to před tebou tajili, oni no. Oni to tajili a včera vypochodovali s těma kuřátkama. No. A já jsem jako úplně dojatá a běžela jsem domů na internet zjistit, jak se starat o kuřata a ona mě mezi tím ta poštolka odnosila. No, protože ta ví výborně, jak se o ně stará. To za prvé a za druhý, když ses tam tak čochnila, podívala ses, jestli ona nesedí metr od tebe, ta poštolka, nedívá se? No, seděla prej na drátě, by říkal no, soused. To je ono. No, ta to pozorovala celou dobu a říkala, jen mi je učeš ještě. Já pak je odnesu svým dětem na hraní. To je jediný, co mě utěšuje, že ona je potřebovala pro svý děti. No, to je přírodní zákon. Já vím, mě říká Vincek taky, ale my jsme nešťastní z kordulí. A vy nemáte jiný zvířata? Máme psy a koně, ale no, kuřátka. Pak až bude chybět kůň, to bude nerva. No máte tam tu zemědělskou školu, ale mám někdo šlohne koně třeba. Ale takhle malinký. To je minihorse, ne? My máme minihorse. Jo, vy máte minikoníka, tak a ty jsou vzteklí někdy. Jsou a koušou. No a koušou. No. My jednoho kovali a drželo nás asi 6. To se nesmí kovat. No my jsme to zkoušeli. No. Minihorsy se nekovali. My mu dávali podkůvku pro štěstí, ale nevyšlo. Jestli jste mu ji dávali kolem krku a tam... A vy máte malýho koně, psi? A měli jsme kuřátka. A měli jste kuřátka od slepice teda. Slepice zůstala, ne? Slepice jako no, tak ona snese. Ona snese další, ne? Ale nezdá se mi to dobrý, jako takhle v soudole to pěstovat. Dokonce bych řekl, že možná ta... Chovat. Chovat, ano, to máš pravdu. Ale já teďko musím sehnat nějaký nový, než se vrátí vnouče, aby na to nepřišlo. Zkus se domluvit s tou poštolkou, protože... Že by mi je vrátila. Ne, ona možná patří k nějaký správě města, dělá to jako pořádek, víš. Ale... Šedej mor. No ne, a druhá věc je, ono tam můžou být ještě jiný dravci, že jo? Káně. No, říkal soused, že to byla poštolka, trafikantka. Pošťačka. Ona to možná byla pošťačka. A trafikantka říkala, my jsme tady stáli všechny děti z družiny a říkali jsme, podívejte na to káně. Ta si myslela, že to bylo káně, ano, jsou... soused poštolka. A říkal, a ona tak furt krouží nad tou zahradou tý Žilkový. No. A celá družina se dívala, jak to káně krouží, vždycky se spustilo a zase kroužilo, no a mezi tím nám vyzobali kuřata. No a ona to brala po jednom, chudák. Měla si vzít tašku. No ne, to si... Jde na nákup. A kolik, 6 kuřat? 6 kuřat. 6 kuřat. Když jde na nákup, má si vzít tašku. Ty jsi zase spala, ne? Já jsem šla na ten Google zjistit, jak se o nich starat. Jo, ty jsi seděla na Google a ona to tam zatím čistila. A vyšla na zahrádku, vzala si řekla, tak už vy. Tak to bylo. Veronika Žilková.